Zdarec lidí, mé jméno je Chacharjun a dnes vás vítám u sledování dalšího dílu z mého tažení ve hře Shogun 2 Follow the Samurai. No, v minulé epizodě jsem skončil s tím, že mě čeká ekonomická fáze, že chci zhruba jeden rok prostě neválčit a jenom stavět budovy, což jsem teda dělal, ale ne celý rok. Prostě jsem se rozhodl, že teďka už začnu natáčet, protože se staly docela zajímavé věci. A to, že bylo tady rozhodnutí, které jsem ale nenatočil, že mi vyjela hláška, nebo prostě jakoby, že se mám rozhodnout vůči tomu, že na naši nějací vojáci, že zabili na nějaké britské lodi nějaké prostě jejich vojáky a že chtějí odškodnění a já jsem dal, že nechci odškodnění, teda že je neodškodním, že prostě něco jako, že tady nemají co dělat a že tu dělá jenom bordel ti cizinci. No a tím jsem získal tady, nevím kde to je, v souhrnu, nebo kde to je ten, ne to bude tady. Jo, tady, tenhle ten bonus, že mám o 50% větší výdělky ve všech budovách, což je super. Takže už vydělávám 12 000 za tah. A momentálně se mi tady vylodilo invazní vojsko. Takže o to se teďka tady musím postarat, což jsem teda nečekal. Ještě se mi to nikdy nestalo, že by AIčko se vyloďovalo tady úplně na druhém konci mapy. Jo, tady se málo kdy jako mi stalo, že by se mi tady vylodili, proto tady nemám žádnou obranu pořádnou. Proto já teďka jdu dělat to, že jdu tady to řešit. No, takže teďka vezmu tady a za 5 000 bych se mohl téhle z té armády zbavit. Armáda, posuneme toho agenta sem. Tak, ne, nezjistil bohužel, co tam mají. Jestli by se mi ty jednotky hodily. 5 000 je docela dost, jo. To zase se mi za ty prachy úplně nevyplatí. Do toho jít. Myslím si, že tady to budou bránit nějaké 1, 2, 3, 4, 5 pluků a oni mají taky 5 pluků. Takže já si myslím, že bych to mohl ubránit, ale pro jistotu. Tady naverbuju jedny kopíníky pro jistotu čistě a tady tyhle, no oni tam nedojdou. Zatím je nechám tady, kdyby oni se rozhodli jít sem, uvidíme, co se bude dít dál. No, jinak teda už jsem tady vystavil teda nějaké budovy. Tady momentálně, jo, protože jsem uzavřel obchod. Teďka nevím, s kým to bylo konkrétně, jinak mimochodem teďka můžu uzavřít obchod tady s Jodem ještě. Jo, se Satsumou jsem uzavřel znova obchod, protože Satsuma má hedvábí, které se mi hodí. Takže teď momentálně já můžu tady postavit legendární dojo, takže ho dám stavět a tam už budu mít ty nejlepší jednotky, co můžu mít v rámci těch tradičních jednotek. Jo? Takže tady to už mi umožňuje verbovat tady například hrdina samuraj, jo, což jsou fakt jako super lučišnické jednotky na koních, nebo jakoby jízdní lučišníci a mají extrémní přesnost a jsou fakt jako perfektní. Ninja Kisho, policejní sbory, Shinsengumi a všechny jednotky mají vlastně bonusy ke zkušenostem. Takže super věc, jinak chci postavit tady v téhle provincii, která je hlavní verbovací, tak chci postavit, jakoby ji rozšířit a chci vyzkoumat tady tohle to chci vyzkoumat, takže počkej, proč zkoumám tohle, první si vyzkoumám tohle a jednak získám můj daimyo jeden bod ke cti a druhá můžu stavět výcvikové tábory a ty výcvikové tábory se pak dají ještě vylepšit buď na polní nemocnici nebo škola jiu-jitsu, což teda chci, sice jiu-jitsu nevím, jestli jako vzniklo v Japonsku, já se v tom nevyznám, já znám jenom BJJ, což je brazilské jiu-jitsu, nevím, jestli existuje nějaká japonské jiu-jitsu nebo něco, prostě tady se dá postavit prostě sál,
kde se cvičí prostě kontaktní jednotky, takže získají potom bonusy k útoku, tuším, a možná i k obraně, nevím teďka přesně. Prostě ty jednotky budou ještě o něco víc OP, takže to můžu postavit, jinak ještě je tam třetí úroveň a to je střelnice, že potom verbuju tam přes jakoby jednotky, které mají lepší přesnost, ale to se hodí spíš pro ty tradiční, teda spíš pro ty moderní jednotky. Ježíš, tady pluje další invaze. Já jsem si totiž tady nevybudoval ty obranné flotily, přes které by se nic nedostalo. Jinak měl jsem tady pár námořních bitev, ve kterých jsem zajal nějaké lodě, takže už tady mám dvě poměrně drahé lodě. Jo, takže ty, co mají 26 děl, tak to jsou nejlepší jakoby japonské lodě, co se tady dají stavět. A potom se dají vylepšit tím, že mají měděné plátování nebo ocelové plátování. Ale to je tak všechno, jinak se tady jinak vylepší nedají. Tak s tou flotilou to už asi nechytnu, bohužel. Počkej, co jsem to udělal? Já jsem vyplul jenom s tou jednou lodí, tak to je chyba. To se nemělo stát, nevadí, tady spojíme. Jinak jsem tady dal do té flotily jsem dal generála, nevím, kde se to ukazuje, jo, tady jsem dal generála, který má nízkou lojalitu, tak tyhle ty generály, kteří mají nízkou lojalitu, tak dávám prostě do flotil nebo prostě velí námořnictvu. U všech dělostřeleckých posádek, které jsou ve stejné armádě, jako je tato střelu pobřežního. Tohle to se mi hodí do střelu pobřežního dělostřelectva, protože tady tenhle ten bude vlastně velet na lodi a tím získával vlastně úrovně a tím se mu potom možná i zase ta lojalita zlepší, protože na lodi nejde dezertovat, prostě nemůže přeběhnout k protistraně. Proto tyhle ty neloajální generály dávám do flotil, protože když je máte v klasickém pozemním vojsku, může se stát, že prostě přeběhnou na druhou stranu, dezertují nebo v horším případě se otočí proti vám a můžou vás napadnout. Jinak, jak jsem říkal, že tahle ta provincie bude pro mě cenná, tak už teďka produkuje skoro 7000, takže z ní mám skoro 1600. Postavil jsem tady jedinou moji průmyslovou budovu. Řekněme, že prostě se tam vyrábí zemědělské nástroje, protože jsme všude rozšířili farmy na druhé úrovně, takže a budu je rozšířovat na třetí úrovně brzy, takže prostě jedna fabrika se hodí na celé území a je to zrovna tady v té provincii, kde je skříž jakuzi, která ještě boostí vlastně celkově příjmy z toho obchodu a takže tak. Doufám, že nepůjde tahle armáda sem, nebo tady tahle ta armáda se mi nevylodí tady. V tom případě já teda začnu verbovat toho víc, protože to vypadá, že tady budou problémy. Jinak tahle ta flotila by mohla, no. Tady jsem si vystavil nějakou armádu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16. Není ještě kompletní, ještě jsem chtěl tady doverbovat nějaké jízdní jednotky. A teda jízdní jednotky, jízdní střelecké jednotky, ale možná, že je vezmu tady na obranu. To, protože tady mají docela velkou armádu, uvidíme. Teď přemýšlím, jak teďka s tím naložit. No, protože zase tam utrácet peníze za verbování jednotek se mi úplně nechce, že jsem udělal chybu, že jsem plul sem, měl jsem spíš tu armádu vzít, já ji teda vezmu. Sunu ji sem k přístavu co nejbliž, jenomže to nejde se posunout tam, takže ty půjdeš s nima a vezmeme sebou ještě tady toho třeba, aby štipoval disciplínu. Ale že teďka mají už jako docela dobré staty. Vojáci, tady mám nějaké lučišníky, jsem si naverboval. Ať mám taky nějaké střelecké jednotky. Jo, proti lukům nemám nic. Spíš nechci ty pušky moc stavět nebo verbovat. Tak a tady to necháme teda být. Asi posunem tak a uvidíme, co se stane.
Tak jdou na Shirebeshi, což si myslím, že byla chyba. Jinak město zase vygenerovalo tady 3 střelecké jednotky a 2 kontaktní. Myslím si, že s tím, co tady mají, že to nemůžou dobít. Všeobecně platí pravidlo, pokud útočíte, tak byste měli mít, nebo když útočíte teda na nějakou pevnost, tak byste měli mít aspoň trojnásobnou přesilu. Tak jsem zvědavý teda, jak to dopadne. Tak, nevím, odkud půjde nepřítel, může se naspavnovat kdekoliv, takže já to zase udělám klasicky. Jednotky nechám uprostřed, aby to měli tak nějak všude stejně daleko. Tak, spustíme bitvu a zjistíme, odkud jdou. Takže jdou tady odsaď. Takže. Takže střelci. Sem rychle. Vy sem rychle. A vy... Oho, přemýšlím, jestli je ještě o tu úroveň, že si tam stihnou dojít. Zkusíme. Takže kontaktní jednotky, ty se už nachystají tady, ty potom budou bránit to, co stihne vylézt na hradby. Tak uvidíme, jestli ti tam stihnou doběhnout. Ale jo, to vypadá, že by to mohli stihnout. Tak budeme se tady kochat teďka, jak to budou schytávat, i když toto jsou úplně nejvíc useless jednotky, mají malou přesnost, malý dostřel relativně, jo, prostě jsou slabé. Ale na tu obranu, jako na to, že jsou zadarmo, že se to vlastně vygeneruje tou pevností, tak je to dobré. A tím, že jsou vlastně tady za hradbama, tak jsou částečně krytí, vlastně jim čouhají jenom hlavy. Takže je, má nepřítel jako těžší zasáhnout a při té obrané bitvě prostě jsou lepší. Ty, ale tady ti ještě neschytali. A jo, 10 už jich pořvalo. A tady už dostávají lučišníci. Dívím se, že pro císařský klán nastaví tady hodně tradiční jednotky. Vlastně všechno to má tradiční jednotky tady v té armádě. No, ti lučišníci mají výhodu, že mají větší dostřel než puškaři. Vidíte, že moji tady střelci nemají... A, mají dostřel, mají. Tak to byla jejich chyba, že se postavili tady do dostřelu. Kdyby stáli tu, myslím si, že dostřel by měli a že by na ně moje jednotky nedostřelili. Jej, ale oni tam šli proto, protože oni zacílili moje kontaktní jednotky. Tak z toho důvodu, jo, protože oni jdou po těch kontaktních. Aha. Jo, vidíte, jsou, jo, teďka se, no, to je jejich chyba prostě. Ajíčko, zacílilo špatný pluk, já jsem ho posunul dozadu, to je vytáhlo blíž ke mně a to je jejich zkáza. Tak, tady už jdou jejich kontaktní jednotky sprintem do útoku, ještě tady pošlem pár salv a hned je stáhnu pryč. No, pár salv ještě stihnou, tak možná jednou vystřelit. Ne, možná jich dvakrát uvidíme. Trefte něco, jo, už jich to tady pár schytalo, pár samurajů. Proč se zastavili? A tady už to pořvalo pěkně. Jo, ti už budou utíkat, už utíkají, takže ti už jsou... Ne, ještě se jenom sešikovali a po další salvě si myslím, že utečou pryč. Tak a tady už musíme stáhnout pryč rychle, že vy rychle sem. A tady mám ještě střelce na druhé úrovni, kteří budou střílet po tom, co vylíza nahoru. Ale už si tady nachystám kontaktní jednotky, protože si myslím, že oni polezou, že to nebudou obcházet a že polezou rovnou tady nahoru. Nabíjejte, nabíjejte. Ne, oni jdou tady po těch. Což je možná jejich... Ne, oni mi je zastavili, zastekovali. Nechci, aby byli v kontaktním boji s nima, protože to zase nemají jako moc šance. No, vidíte, už to tady schytávají. Potřebuji, abyste tam utekli rychle. A zavřeli se tady, schovali se za bránu. Ideálně vlezli sem. A něco ještě stihli postřílet. Tady už mi to leze nahoru. No.
Tady už budu muset ty střelce stáhnout a kontaktní jednotky dát dopředu. No, bitva začíná být zajímavější trošku teďka. Tak, no, vy, dobře, vystůjte tady. Počkej, vás posunu víc dozadu, aby ti střelci na ně měli úhel. Ne, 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 to jsem nechtěl. Tak. Aby do strážního režimu, aby nevybíhali proti ním. Ale ztratili jsme věž a získali nepřítel pod svoji nadvládu, no to, a moje jednotky už ztrácejí morálku. To jsou které, to jsou tady ty střelecké pluky, jasně. To nevadí, když zařvou. Tady to schytávají dozad od mojich střelců. Jo, pěkně se trefují. Což jim taky podlamuje morálku mimochodem, když jsou pod palbou a ještě dozad. No, všecko tady má svůj vliv, jestli dostávají zásahy z boku, ze předu a jaké mají ztráty, jo, tak všecko tady s něčím souvisí. Tady moje kontaktní jednotky snad ty samuraje odrazí, doufám, když morálka jim padá, ale nepříteli taky. Dokonce nepřítel to zabalil, tuším. Jo, že už se snaží prosekat skrz a utéct. A tyjo, tady mi zaútočili dozad. To bylo od nich hezké. To jsem si vůbec nevšiml, že to tady hrozí, takže vy půjdete na pomoc. A nepřítel to vzdal definitivně. Jo, je konec. Bitva je vyhraná. Jo, myslím si, že už všechno utíká pryč. Ztráty byly. Myslím si, že nemá cenu to prodloužovat, že jejich armáda se rozplyne, protože tam neměli generála, nebo měli tam generála, já teďka nevím. A jejich armáda právě zmizela, takže jednu invazní armádu jsme odrazili a vylodila se druhá. A ta už bude horší a ta se vylodila i na horším místě, no. Takže tady s touhletou budou větší problémy. Ty to tady běž trošku pospravovat, jinak jak jsem tady už postavil, on se myslím v tomhletom tahu teprve postavil ten vojenský přístav. On se staví docela dlouho a ten už má tady kolem sebe tu obranu, protože ta jejich loď tady připlula vlastně na dostřel proti lodní nebo prostě tady obrany toho přístavu. Vidíte, že ty dělá, že ty baterie po ní střílej, takže tady vlastně dostává poškození ta loď, jo. Tak já tady naverbuju nějaké jednotky. Aha, co tady naverbujeme, nějaké kopíníky, kdyby potom co dobijou, tohle to ztratím, myslím si, že nemá cenu se to snažit nějak bránit. Prostě vezmeme tady armádu. A půjdeme prostě pomoct, no. A ještě to bude chvilku trvat, než tam doplujem, ale nevadí. Tak, hlášení šikovatele, obchod byl přerušen s jodem, asi jodo zaniklo, bohužel, a invazní vojska, no. Musím tam potom vystavět ty flotily, aby prostě tady nic neproplulo, ani tady nic neproplulo, ale zatím na to nebyly peníze, spíš jsem se soustředil na ty budovy. A hlavně až teď jsem teda dostavil ten vojenský přístav, kde můžu verbovat už lodě, vidíte, s měděným plátováním, takže už jako mají pevnější trup, je těžší je zapálit, myslím. Takže co postavíme? Postavíme tady nějaké teda lodišky, dáme si nějakou tady fregatu a dáme korvetu a ty korvety dáme dvě a potom něco ještě přistavíme. Tak a teďka bych mohl ještě dát stavět nějaké budovy. Jo, tady jsem chtěl rozšířit to velkoměsto, podívám se, jak jsem na tom s modernizací, docela dobře, nevadí, že mi tady vstoupne
Modernizace o 2 body, což je dost, ale nevadí, to nějak zvládnem. Tak, a tady můžeme teda dát zase verbovat nějaké vojáky, dáme si tady ty jízdní lučišníky, což nejsou ti legendární, ale to jsou klasičtí. A docela tež jsou dobří. Hlavně je super, že když sedí na těch koních, že můžou střílet přes ramena těch mojich kontaktních jednotek, jo? Což vlastně můžou i klasičtí lučišníci, ale musí střílet větším obloučkem, když to ti na těch koních prostě stojí za tou mojí kontaktní jednotkou na koních a střílejí jim prostě nad hlavama, prostě úplně v pohodě, takže proto já je mám rád v armádách. Takže jo, to by bylo asi všechno v tomhle tahu, tak uvidíme, co se stane teď. Napadnou mi určitě Iburu. No, děláš si ze mě srandu? Tak tohleto Totori jako vzalo pořádným útokem, tyjo, se tady vyloďujou. Já jsem tady měl flotilu a tam mi tady měla hlídkovat a vůbec mi nehlásila žádné tady, že by kolem pluli. Kdybych si všiml, že pluje kolem tady flotila prostě plná vojáků nebo plná prostě tady ze spoustou vojáků, tak bych to prostě potopil ještě na moři, takhle. To byla strašná taktická chyba, tyjo. Když jsem si toho nevšiml, no. Jsem nečekal, že Totori bude klást takovýhle odpor. Jak je na tom Totori? No, mají docela velké území, no, bohužel. Tak jo, uzavřeme znova obchod, tak. No a jak jsou na tom šogunské klany? Jozai má velké problémy, Yodo vypadá, že taky docela, no, pak už je tu jenom Sado, taky nic moc, vidíte, že císařské klany jsou na tom lépe než ty šogunské. Dobře, máme nějaké prachy, já jsem chtěl začít stavět tady v téhle provincii klášter, ne v téhle, vylepšit, aha, tak ten už se staví. Jo, už se tady staví i mistrovské dojo a tady mám bonus ke stečí, jo, že tady ty jednotky, které načaržují do nepřátelských kontaktů, tak mají bonus ke stečí, jo, že vidíte, že prostě jízda se tady vyplatí verbovat, jo, asi tak. Jinak tím, že mám vojenský přístav, už můžu verbovat zahraniční veterány, kteří slouží k výcviku vojsk, k levnějšímu verbování, jenomže oni jsou spíš zaměření na moderní jednotky a cvičí spíš ty moderní jednotky a to já vyloženě nechci, já chci, aby moje jednotky cvičily tady staří mistři boje, takže proto já to nestavím. Tak, tady ale bohužel asi nestihnu nic víc naverbovat, no možná ani ten jeden použít. O tu nejdražší provincii přijdu, bohužel, to mě strašně mrzí, to bude ztráta peněz, tyjo. No, takže jdeme stavět hlavně tady tyhle ty provincie, potřebuju trošičku tady zase vylepšit trošku. Tak, tady postavíme tohle. Přemýšlím, co kde stavět. Jo, tady tohle, abych vymazal co nejvíc tu modernizaci, abych se mohl potom soustředit zase na to, na budovy, které tu modernizaci zvedají. Tak, 14 000 zatah už je slušné docela. No, to nestihnu bránit, takže přijdu tady od... Oni jdou, oni obešli Iburi a jdou na Širbeši. Tak to je jejich asi taktická chyba, si myslím. Zkusíme nabrat nějaké lučišníky, ale nevím, jestli se stihnou za 2 tahy. Mohli by to stihnout, teoreticky. No a jedni káči s mušketami, když oni mají malý dostřel, radši kopíníky. O, myslím si, že kopíníci jsou schopni toho pobít víc. Co dělá? Ne, a jdou na Hyamu, to je jasné. Tu ztratím. No. Ty brďo, 4 pluky. Proti tomuhle divím se docela na ty predikce, že to je
až takhle, jako, že máme jakoby třetí novou šanci to vyhrát, což je divné. Zkusíme, uvidíme. 600 mužů proti kolika, nevím. No mají trojnásobnou minimálně převahu, takže já si myslím, že prostě nemám šanci to ubránit. Ale uděláme jim co největší ztráty. Aspoň když už nic. Ale o tu vesnici přijdu, nebo o to město přijdu určitě, což mě mrzí. Aj, proč zaútočili na třech různých místech, to normálně to AIčko mě úplně překvapuje, tohle to nikdy nedělalo. Možná, že to upravují nějak ty mody, co tu mám, a možná, že vývojáři na to dali ještě nějaký patch, který tu umělou inteligenci trošku vylepšil, protože toto fakt není normální. Jež, už jdou ze všech směrů, no. Já budu bránit asi tu nejvyšší úroveň, nemá cenu se pokoušet jít dolů, když útočí ze všech směrů. Takže dáme jeden pluk střeleckých sem a jeden, jeden asi sem, ale roztáhnu je co nejvíc, abych co nejvíc střílelo naraz, to samé tady. Tak a zrychlíme čas, není na co čekat. No teď si myslím, že ta predikce je správnější, no, že ta šance není jako kdo ví, jak velká na toto vyhrát. Ale kdybych to dal na autoresort, tak si myslím, že nepřítel dostane menší ztráty, než když to zahraju manuálně. Takhle minimálně ty věže jim něco způsobí určitě. Tak. Už to někde schytávají. Aspoň od těch věží. Ty věže jsou úplně na špatné straně. Vidíte, že věže jsou tady a oni útočí. No, nejsou hloupí. Ale se na druhou stranu ty věže taky nejsou ideálně vystavěné. A tady už to schytávají od obrané věže. Bum. Vedle. Zásah. Vedle. Zásah. Zásah. Vedle. Tak každý druhý se trefí. Ne, tak ne. Tak je to náhodné. A on to pálí i tady po těch, což je super. Jo, jinak v základu ta věž střílí o hodně pomalu, pomaleji a střílí po jednom šípu, když to takhle to pálí po třech. Jo, mám tady ten mod, který to vylepšuje, protože jako v základu ty věže jsou fakt na nic. A jej, tady mají lučišníky, kteří mají větší dostřel, že to asi tady nemá cenu stát, oni mě tady vystřílej. No, ale musím je tady nechat, no, protože za chvilku dojdu. No, oni se posouvají pořád vpřed, takže za chvilku budou. Ne, to jsou kontaktní a to jsou střelecké. Víte, jak rychle pálí? Bum. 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 Jo, vidíte, jakou mají úroveň? Ti mají devátou úroveň, tyjo, ty jsou fakt jako OP. Mají už je hodně vytrénované, proto tak rychle střílej. A mě už jich tam 40 zařvalo, nebo 32 teda. A tady moji střelci se dali do práce. A už i ti by měli po něčem střílet. Tak co, budete střílet nebo ne? No ti jsou schovaní za horizontem, ale někde. Nevím, někde by mohli něco postřílet, ne? A mi se nelíbí, jak po nich tady střílejí ti lučišníci. Já to stáhnu, tady tuhle tu armádu stáhnem, budu bránit spíš tuhle věž. Nebo já je nalákám, no. Co oni teď udělají? Tady mám zbytečné ztráty. No. A jej, tady už mi útočí z téhle strany. Tak vy budete tady střílet po tom, co vyleze nahoru. Tak, co nejvíc to roztáhněte, ještě víc. Takhle a jedny kontaktní jednotky dáme sem, které by tady měly zdržet, doufám. Proč vy máte rozkazit sem? No, proto. A vy tady držte to, co nejdýl to půjde. Ninjove Kisho.
A tady v tom pulku je asi generál, nebo jakoby velitel, on to není generál. Ty já se divím, že ty císařské tady klany jdou po těch... my tady očišníci po nich střílejí z dálky do prčic. Musím je trošku stáhnout dál. No to jako ztráty tady budou brutální, teda ztráty, jako tohle to nemůžu vyhrát. Jo, vidíte, že jich je prostě hodně. Tady moje jednotky dělají, co můžou, aby je tady na chvilku zastavili a něco pobijou snad. Tady už to vylíza nahoru, ti střelci by měli po nich začít pálit. Doufám, že mají nabíto, že nebudou ještě nabíjet. To mi vždycky rozčiluje, když v Total Warech jednotky nemají nabíto. No, jasně, nemá nabíto, vole. A musí teďka nabíjet. Hej, nemůže si to připravit prostě před tou bitvou. To je úplně, to mě vždycky vytáčelo a žádné mody na tady tohle to jsem nenašel. Jaj, tady to schytávají od těch lučišníků pořád. No vidíte, jak jsou ti lučišníci OP, střílejí přes hradby prostě a jsou extrémně přesní. Což mimochodem je i v klasickém Shogunovi úplně stejně a je to prostě OP, no. Střelecké jednotky, které střílejí z pušek, tak nejsou tak přesné a hlavně neumí střílet obloučkem, no, takže tak. No, jako toto asi lépe zahrát nejde. Bohužel jich je moc prostě a mají dobré jednotky, vycvičené, zkušené. Jo, to je vidět, že tahle ta armáda už má něco za sebou. A nebo má za sebou hodně dobrý výcvik. Což taky může být, že je cvičili pomocí agentů, jo. Tady už mi kopínici. Dobrý. Ne, další naběhli. A pušky začaly zase střílet, super. A nějaké ztráty jim uděláme určitě, jo, něco jim zdechne. Určitě jim takhle pobiju víc, než na ten autorizot. Ale je to bez šance, bohužel, no. Ale moje obrana v čele s Daimiem je momentálně na cestě a v příštím tahu by se tu měla vylodit a tu vesnici, to město prostě dobít zpátky. A to je konec. Už bojují na život a na smrt. Takže do posledního muže. Zpátky ní krok. Ono taky není kam ustupovat, no. A tady už jim jdou do záda, to už je úplně definitivní konec. Ještě, ale čím déle vydrží, tím víc toho pobijou ty věže. No, vidíte, že ty věže jako instakillujou, když se trefí. I do jednotek ze zbrojí, no. Myslím, že to ignoruje zbroj. No, a je konec. To už necháme doklepnout. Tak, poslední muž. Padl. Těsná porážka, prej. Tak schválně, jaké budou statistiky. Takže mých 600 vojáků padlo, samozřejmě, jak jinak, ale zabili 820 mužů nepřítele, což znamená, že je to větší polovina, ne, je to zhruba polovina prostě jejich ztrát, jejich celkových počtů. Je byla ztracena. Doufám, že tam nebudou nic drancovat, nic zničit. Samozřejmě všechno vypálili hovada. A to jsou prostě... No, škoda mluvit. Jak bych potřeboval se vylodit v tom přístavu? Já si musím vzpomenout, jak se to dělá. Jo, vysadit armádu. Ale já jsem chtěl v přístavu... No tak to byla chyba, protože teď se nemůžou pohybovat do prčic. No to je jedno. A potom si aspoň posunu tu flotilu na pomoc. A tady se to chystají dobít. Tu mají generála tříhvězdičkového. Počkej, hovno. Jednohvězdičkového, tak. Takže vlastně, co se týče zkušeností, tak je to začáteční. Tak, naverbujeme teda ještě další jednotky, aby to tady bránilo co nejvíc, ale ty už se nestihnou bohužel naverbovat. Tady se postavila loď.
Má dostřel? Ne, má dostřel, ale nic netrefili. A další lodě se staví, to je v pořádku. Toto máme, takže jdeme stavět zase nějaké budovy. Tak, co postavíme? Určitě tohle, to chci v každé provincii. Kvůli tomu, že to snižuje tu modernizaci, jo, tu už jsem stáhl úplně na nulu, co se týče tohohle, takže teďka můžu už začít stavět zase nějaké budovy, co tu modernizaci zvedají. Jo, vidíte, že třeba můžu vylepšit ještě ten buddhistický chrám, který tu modernizaci zase o něco sníží, takže v pohodě, takže můžeme začít jet tedy ty statky. To je jeden statek a kolik stojí? 4,8, no tak zatím jenom jeden statek teda, bohužel. Tak a tady mám tuhle armádu na obranu, tady sadu je spojené, zase ještě podívám, jak jsme na tom s tím jíhem. Jo, v pohodě, tady kolem jsou zpřátelené klany, takže se nemusím bát nějakého tady napadení. Doufám, že to tady, že tady potom, co je vypráská moc, že si to už pro příště rozmyslí. A spíš naopak mě to vyprovokuje k tomu, že já se vylodím na jejich území a že já jim to tam pěkně zmasakruju. Ale zase musím opatrně, abych se náhodou nestal už tím šogunským předvojem, protože to já nechci. Tyjo, oni to nenapadli. Já jsem nechtěl drancovat. Počkej, to asi načtu, tyjo. A nebo ne, kašlu, to byla chyba, já jsem se překlík. Tak, oblehnem to. Pošleme si tady lodě na pomoc. A oni to opravili tak takhle. Oni po té bitvě to bylo poškozené asi nějak automaticky a oni to spravili, což je fajn. No, jak dlouho to vydrží? 4 tahy. Já se asi nebudu zdržovat a půjdu prostě proti ním. Myslím si, že to nemá cenu, ale ještě tady pošleme předtím salvu. Jo, stejně, za chvilku začne zima, takže já to musím do zimy stejně obsadit, takže jdeme na to. Já si to normálně uložím, quicksavem. Predikce jsou 50-50, máme drobnou převahu, ale myslím si, že co se týče... No, i když oni mají taky hodně kontaktních jednotek. Tohle bude zajímavá bitva. Doufám, že námořní dělostřelectvo, že mi pomůže tu bitvu vyhrát. Je to moje tady trumf v rukávu, nebo jak se tomu říká, eso v rukávu. Tak, sucho, rozmístíme jednotky. Jinak já mám tady mod, který umožňuje, tuším, být s kamerou výš než v základu. V základu jde, myslím, mít třeba pohled jenom takhle. A mě to umožňuje mít tu kameru trošku výš, což je lepší pro lepší prostě přehlednost na bojišti, jo, že můžete tu kameru dát výš a máte teda lepší přehled. No a já si budu točit z jedné strany tentokrát. Nebudu A já tu mám 3 generály. Já jsem debil, já jsem vzal... No a to je jedno, že mám 3 generály, to se hodí. Takže Daimyo, ten bude útočit třeba s tímhle generálem a budete útočit. Ne, dáme to takhle. Daimyo bude sám, ten bude vele tady jízdě. Ten bude jako CTRL 3. Takže Daimyo půjde tady s jízdou. A vy dva budete velet... No, ty budeš velet střeleckým. Ne, dvojka. No, i když lepší je to mít takhle. On je jako kontaktní, takže jsem to udělal. Teď jsem to úplně zdupal. Ten CTRL 2. Ne. Hovno. Jsem to zdupal úplně. Tak vy budete jednička teda. Střelecké jednotky. Budete 3. Vy budete 2. Tak, 2 půjde odsaď, nebo odkud by se to dalo nejlépe. No, nejlepší bude asi tady a jít tou bránou rovnou přes bránu tady a rovnou nahoru. Takže asi tady budou útočit odsaď. Kontaktní jednotky. A budou jim tady pomáhat 2 generálové, kdežto střelecké jednotky. Půjdou tady odsaď.
A nebo ne, bo půjdou taky odsaď, no. Asi jo, aby to trošku tady vyčistili. Jo, asi tak to uděláme. A jízda v čele s generálem budou tady odsaď jenom, aby nalákali nějaké nepřátelské síly tady na tu stranu. Takže asi tak, no, nevím. Nic víc tady asi nevymyslím, takže jdeme do toho. Takže vy se posuňte trošku. Ale nebudete sprintovat zbytečně. Říkám nesprintovat, tak dvojka. Taky. Trojka. Budete třeba jako čtyřka, dobrý. Tak a vy se posunete sem. Tak počkám, až se nabijou tady děla na lodích. A musím sledovat, aby po mně tady nezačalo nic střílet. Musím si hlídat ten dostřel. Tak, první salva má nabito. Nebo teda lodě mají nabitou první salvu. Tak, dneska mi ta čeština vůbec nejde, ale to nevadí. Je to těžké jako hrát a ještě se soustředit na komentář. Ono se to nezdá, ale schválně si to zkuste, jako je to fakt těžké. Tak a vybombíme to třeba tady, uvidíme, jaké bude štěstí. Trošku zrychlím čas. Vidíte, tady přistálo no, kouřové znamení, na který, jakoby na ten kouř se budou snažit potom zacílit ty děla. Ty lodě by měly být už poměrně zkušené, jsou tam i dvě 26 dělové, takže ta salva by měla mít trošku více granátů. Jo, a už mám vyzkoumané ty výbušné projektily, vidíte, jak to bouchá. Že to docela i zabíjí, jo, že to jako něco dělá. A jo, něco jsme trefili, sice to nebylo ideální, padla tady jedna, ne, nepadla, tak 67%, 14%. No, tak počkáme na druhou salvu. A půjdeme na to. Tak, druhá salva nabitá, podíváme se, kde toho mají nejvíc, no asi tady zase, no, v tomhletom kruhu prostě toho mají nejvíc. Zase posuneme čas, až to bude dopadat, tak to zase zpomalím. Už by to mělo padat každou chvíli. Tak co, trefíte něco zajímavého? Vedle. Tu byl zásah pěkný. Všechno bylo to až extrémně přesné, no. Ten rozptyl, vidíte, že trefují střed, no. Spíš, já jsem chtěl, aby to trošku lítalo i do stran. Bohužel, no. Ty lodě jsou tak zkušené, že umí dobře zacílit ten střed, že vidíte, že to nemělo zase až takový rozptyl, jaký bych chtěl, no. Nevadí, ale myslím si, že ta brána padla, což je fajn. I ta druhá, dobrý, super. Takže, lučišníci na dostřel. Věže by neměly mít dostřel, protože jsou trošku jinde. Tak se šikovat. Dostřelu ještě nejsou, takže trošku dopředu. Tak co už jste? Dostřelu? Ne, tak ještě kousek. Musím hlídat, aby oni nebyli na dostřel, jo? Aby jsme byli prostě, my máme jakoby lučišníci dostřelí dál jak puškaři, takže bych měl mít já dostřel, ale nepřítel ne, tyjo, tak kurňa, když už to je v tom poli červen, no dívejte se, jak to přetahuje už. Už mi neříkejte, že nebudete střílet, no, proto. Ale střílí jenom dva pluky, jak to? Tak, vystřílíme, co půjde a pak tam naběhnou samurajové a uvidíme, no, jestli to můžeme vyhrát nebo ne. Oni i ti lučišníci jako nejsou špatní v boji zblízka. Vidíte, útok 9, obrana 4,
Klasičtí kopijníci já tady nemám v armádě, ale myslím si, že jo, že zvládnou i nějaký ten kontaktní boj, když už by bylo nejhůř. Tak pěkně to tady kosíme. Dokonce i nějací koňáci to tady schytali. Bohužel mají málo munice. Jo, vidíte, že prostě za chvilku ji vystřílejí. Proto dáme jednu salvu aspoň zapálných šípů. Možná se podaří zapálit nějak ty hradby. Ne. Tak asi ne. Ono to myslím nedává poškození těm hradbám. No, tím se dá zapálit jenom ta brána. Bohužel. Ale něco trefují. Za chvilku jim dojdou šípy. No, no tady vystřelili celou salvu a všechno vedle. A po těch už střílet nemusíte. Jo? Ti, co utíkají, nás nezajímají. Pro nás je větší hrozba to, co tu pořád dýchá. Potřebujeme se zbavit tohohle pluku, ideálně, který to tady brání. Tak už se posuňte blíž. Tak, ti už jsou docela na tom špatně, teď zacílte tyhle. No je to jejich první bitva těch lučišníků, takže ta přesnost ještě není úplně tak, jak by mohla být, jo, po několika bitvách, i když jsou naverbováni z bonusy, ale pořád ta přesnost, vidíte, že není úplně extra, ale na lučišníky jako super, jo, na lučišníky je to až moc přesné, jo, když to tak vezmete jako z nějakého realistického hlediska, tak prostě jsou až moc přesní, jo, zase. Což třeba v Medieval dvojce, tam ti lučišníci jsou přesnější, tak jakoby, takže to je reálnější než tady v Shogunovi, no, tady jsou až moc přesní. Na to, že nevidí přes tu hradbu, jo, tak se trefují úplně neskutečně, jo. Ustřílíme tady, co půjde, za chvilku dojdou šípy a půjdeme na kontaktní boj a ti jsou pod palbou tady jední, odkud po mě střílejí. Jo, až tam z toho, jo. No nevadí, nějaké ztráty budou, s tím počítám. Tak zkuste zacílit tady tu jízdu. A už po mě střílejí někde pušky, jo tady. Tak zacílte ještě tady tenhle ten pluk. No, ale myslím si, že už ne... Počkej, takhle. Jenom ti, co mají ještě munici, tak ty posuneme. Teda munici, jako říkám munici, ale je to prostě... Jsou to šípy, no. Tak se přesuňte sem. Dvojka už může jít teda do útoku. Takže pojďte tady nahoru, na hradby. A jízda v čele s generálem by mohli už se taky přesunout trošku blíž. Odvedenci s kopím, káči z járy. No tam bohužel nemůžu s jízdou nahoru. Jo, tou bránou sem, protože kopíníci proti jízdě mají bonus. Což dává smysl, že jo? Tak a vy zkuste postřílet ještě tady ty, no. Co se vám podaří. A teď je otázka, co se podaří. Jestli se to podaří nějak dobít, nebo ne. Jo, už jim došla munice, jak to hlásí tady generál, ale jsou to prostě šípy. Což se dá taky svým způsobem možná považovat za munici. Nevím, nejsem na to odborník. Na tady to názvosloví. Tak.
Tady něco umírá. Jo. Tady jsme se dostali už do kontaktního boje. Jejda, generál, ne, vy tady ještě nemáte co dělat, když tam naběhl nějak moc brzo. No, asi tu zařve. Já to nechci, já nechci přijít ani o jediného generála tady v téhleté bitvě, fakt ne. Pro mě tady generálové jsou cenné zboží, protože jich mám málo. Takže opatrně. Tohle, oni mi tady zasekli do prčí, já potřebuju proběhnout tou bránou a oni mi tady brzdí. Tak, lučišníci už pravděpodobně vystříleli všechno, takže přepneme na kontaktní boj a lezte nahoru. No tady potřebuju tu projít tou bránou, oni mě tu budou držet, kreténi. No dobré, dobré, chápu. Držíte mě tady, tak to uděláme trošku jinak. No tak vemte to zkratkou. Vy to vemte taky zkratkou, no vy třeba taky, no, ale když to prostě nejde bránou, tak to musí jít mimo, no. Můj generál je pod útokem, ale kájže, jo, tady po mně střílí nějací lučišníci, jo, konkrétně tíhle, no, hrdina samuraj. No jo, vidíte, oni už musí mít legendární dojo, ty brdě. Ty moje jednotky prostě ne a ne tady projít tou bránou, ty to trvá, to je šílené. No. Ajíčko překvapuje, jako to ty ho nikdy nedělalo, že by to takhle tady vidět, jaký houf tady prostě nahranalý, ty jo, který to tady brání ze všech sil. Jako fakt nehraje špatně ajíčko, možná, že ty mody, co tu mám, že to nějak upravují. Takže se potřebuju rychle zbavit tady těch střeleckých jednotek, což by ti samurajové z luky mohli zvládnout. To jsou s katanami, do těch radši ne, to by nezvládli, to je jasné. A je tady na nás se chystá jízda. Ty a potřebuju, aby ty kontaktní jednotky už byly konečně nahoře. Potřebuju to tady prosekat skrz tu bránu, to prostě nejde, jim to trvá. Prosekejte se skrz, kurňa. A já ty lučišníky stáhnu, to není dobrý, to není dobrý. Ne, nemůžou se stáhnout vlastně, protože jak už vlezou nahoru, tak už to nejde dolů, no. No nejde je stáhnout, bohužel. Tady ti se tu zasekli déle, než jsem počítal. Já jsem už počítal, že ti už budou dávno nahoře. No, tak vás potřebuju dát pryč, no, nejde to, nejde to, prostě to nejde. Tady nutně už potřebuju nahoru, tyjo. Všechno tu nahnejte do té brány, jasně, vole, jasně. Přijdu o všechny lučišníky, to je jasné, protože tady ti jsou neschopní se prosekat skrz tu bránu, už mám nervy, prostě jim to trvá. Oni mají totiž, na to nejsem zvyklý, že má nepřítel prostě takhle dobré jednotky, káči z Jary, jakoby zkušené, ninja kýšo, jo, že tady má prostě takhle dobré jednotky, na to nejsem zvyklý, když hrajou ze Shoguna, většinou mají střelecké jednotky a s tím si nějak jako umím poradit, no tak přijdu o lučišníky, no bohužel, no tak co, už naverbujem nové, no. No tak co, už to tady prosekejte do prdele, už vám to trvá moc dlouho. Kolik 27 a 2 ninjové, no tak neříkejte, že vám to nejde tady prosekat, tyjo. Tak, lučišníci jsou v hajzlu, o ty jsem přišel. Tak, zabijeme tady jejich hrdiny samuraj. Hrdinské samuraje, asi správně by to mělo být přeložené. Dělejte, bijte je.
Oni tu mají ještě pušek, ty vole, to není dobré, to není dobré. Potřebujeme rychle. Už aj jízdu tady posuneme nahoru, už prostě musí jít všechno do útoku. Už není čas tady si hrát. Tak vy vylezte tady nahoru. Vy vylezte tady nahoru. Které jsem dal lézt, jo, teďka nevím. Vy pojďte bránou nahoru. Ne, ještě tady s tím se musíme sekat. No tak, ale poslouchejte moje rozkazy do prčic. Jo, tady už lezou, dobrý. No, tahle bitva se vůbec nevyvíjí podle mých představ. Potřebovali bychom si odpočinout. Tady hlavně ty kontaktní jednotky už si tady jako docela mákly. Ty vole, ale... Není to vůbec dobrý. Není to dobrý, není to dobrý. Onem vy nahoru. Vojka taky nahoru. Ne, jízda teda ještě ne, asi tím pádem, nebo jo? Ale jo, tak pojďte pobít ty lučišníky už konečně, protože mi tady dělají ztráty, které se mi nelíbí. Vás teda přesunu sem, aby zabrali tu věž na mou stranu, takže jízdu posunu sem, tuhle aspoň teda. Tyjo, ten můj... Daimyo tady nesmí umřít, ten bude radši tady vzadu trošku, protože to se mi vůbec nelíbí. Ne, to nechci, to nechci. Tak tady dostal rozkaz tenhle ten generál, jeď sem, proč se zase vrací, proč neposlouchají rozkazy, ty vole. Ty můžeš motivovat, nemůžeš to, už jsem dal motivaci. No, tak toto budou ztráty teda masivní, no, ale tak fůha, to jsem ani nečekal. A vy se sedněte z koně, aha, tak to, tak to je novinka, vždycky ví, že se šli zabrat jenom, když jednotky byly sesednuté, tak to je novinka, takže můžete zpátky na koně teda tím pádem. Hlavně to zaberte. Doufám, že to tady zvládnou, ty brďo. Káči z luky, vy jste vlezli nahoru, tak rychle zabrat věž. Proč to nezabrali koně, ale tady jsou, ne? Tak počkej, takže by museli být na těch koních, ale to nejde je dát zpátky na koně, jak to? Proč to nejde zabrat? To je nějaké bouvnuté teďka ta jednotka. Nějak se to buglo, tyjo, nechápu. No tak už je pobíjte, ty brjo, jo. Můj generál 25 mužů už jen, no. Kde získává ty ztráty? Kdo tu po mně střílí? Co tu po mně střílí? On je v tom chumlu, on tady bojuje. Ty vole, to nemáš tam být. Počkej, já ho nemůžu ovládat, kde je? Já ho nemůžu ovládat. Stáhni se pryč. Nejde to, je seknutý, bugnutý někde prostě. Nejde, nejde, umře, kurva, to se nemělo stát. Uteč, pičo, nejde ovládat, buglo se mi ovládání, prostě nejde to. No super, tahle ta věž je naše a potřebujeme ještě tuhle. A myslím si, že už bychom to mohli, tyjo, vyhrát a ten daimyo, ty já nemůžu ovládat, prostě oni bugnuty tady někde v bitvě, tyhle. Zabil jenom 11 mužů, jo, že já nevím, se někde bugnul tady. Oni se sedli z koně, já jsem jim nedal rozkaz se sednout z koně. Možná jsem se překlik, tyjo, ale fakt to je stát a bojovat. Jo, já jsem jim dal rozkaz stát a bojovat. Aha, já myslel, že to bude pro ostatní jednotky rozkaz, ano, to byl rozkaz pro něj, no, tak to byla možná moje chyba, že jsem to dal.
To nebylo rozumné, no. Ale bugly se mi tady tyhle ty jednotky, no tak. To bylo sakra dráze nabité vítězství, to teda jo. Tuhle bitvu jsem zlamil a docela jsem ji podcenil. Čekal jsem to úplně trošičku jinak, no. Přišel jsem ty o všechny lučišníky. O jeden pluk jízdy, no ztráty byly brutální, dokonce Pyrrhovo vítězství, naštěstí Daimyo to přežil. Po klidné obsazení, musíme to všechno tady opravit, co mi tu zničili. Je to naše, ale za chvilku tady zaútočí tídlenstí šulini a já tady nemám to čím bránit. Naštěstí tady je loďstvo, které to bude trošku tady ještě to bránit, tak tady zbombardujeme, co bude. No a z 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pluků, ale základních jednotek. Doufám, že v tomhletom tahu sem nedojdou, ale bojím se, že jo, a že to tady budou bránit ty zdecimované pluky, bohužel. A já bych si dal asi teda... To ne. Ne. To, abych měl o jednu salvu navíc. Přitom... Všech jednotek ke zbroji, všech jednotek pod velením, protože to nemám počít, počítám udělat tohleto. Jo, to je to, co mi umožní mít tři ty námořní podpory tady v té bitvě. Takže tak, no tyjo, masakr. Na, verbovat zde nejde, bo je tu poškozená pevnost, takže super. Tady tahle ta armáda, že by je šla trošku potrápit, nebo ty, že bys je trošku potrápil. Ne, zavraždím generála. Nezdařila, děláš si kozy, 77% šance. Vážně? A ty to nezvládneš? No, 77% není 100, takže bohužel, no, tenhle ten agent se nevylodí. Co ty? Ty to zvládneš? Dáme ti ještě nějaké kartičky. Ano, vykonávání vražd. Podněcování vzpour ne, vštěpování disciplíny ne, tohle a třeba tohle a ty to zkus teda udělat, no, jestli tam dojdeš. Ano, jejich generál byl zabit, to znamená, že jejich jednotky jsou bez velitele a proto mají potom v bitvě horší morálku a je větší šance, že začnou brzo zdrhat z té bitvy. No ale evidentně tady musím vystavit budovy na vojáky, no. Prostě je potřeba stavět armádu i na tom severu, bohužel, no, s tím jsem úplně nepočítal. Tady mě nic, radši už to budu čekovat, tady to, tady jsem neopravil ty lodě, tak až příštím tahu je opravím. Tak spokojenost je, no a já si myslím, že pro dnešní videjko je to všechno, příštím díle snad tady ty invazní vojska dotáhnu a doodrážím. A v příští epizodě bych teda chtěl se jim nějak pomstit toho Tory. Prostě postavím svoje invazní vojska, které se vylodí na jejich území a začnou je tam prostě prudit. A prostě se pomstím za to, co mi udělali, za ty ztráty a za všechno prostě špatné, co mi provedli, tak já jim vrátím minimálně dvojnásob zpátky. Takže to by bylo teda všechno pro dnešní epizodu, doufám, že se vám líbila, pokud ano a pokud chcete, abych v tom pokračoval, tak budu rád, když dáte like na tohle videjko a pokud ještě neodebíráte, tak budu rád, i když dáte odběr a pokud mě chcete podpořit ještě víc, tak se můžete stát věrným YouTube členem a tak to mě podpoříte úplně nejvíc a to už je pro dnešní epizodu teda opravdu vše, takže děkuji všem věrným YouTube členům a mějte se krásně zase za týden. Čus.